Ahoj, Freezeray vás zde u druhé části Let's Play na Hrodo Sim 4 u života na ostrově a já vám moc krát děkuji za vaši podporu, jsem ráda, že se vám první část tak líbila. A nejdřív jim zatrhnu, aby mohli chodit, aby mohli chodit sami. Tak, to jim zatrhnu. A samozřejmě mě znáte, že tady tohle dělám a já bych se potřeba podívat, jestli si můžeme dát tu loď do inventáře. Můžem. A Hayley dáme tady tu osušku a půjdeme si někam vykoupat. Myslím si, že bychom klidně mohli cestovat. Ariel pojede taky a byli taky. A kam pojedem? Tady jsou nějaký pláže? Mořský ráj. Pláž Ohanlali. Tak zkusíme jet na tuhletu. Jsem docela zvědavá, jak to bude vypadat. A myslím si, že se dá plavat jenom tady v tomhle městě. Že se nedá plavat někde jinde. A nemáme to tady ani dokonce zaneřáděný. A tamhle je nějaká loď. Takže teď nevím. A máme tady houpačky. Máme tady i ty. Osušky. Opalovat se ve stávajícím obleku. No a počkat, aby to nemělo nějaký. Já vím, že mám starý master controller, takže mi to bude v plavkách, protože by jí to opálilo strašně divně. Tak já to asi možná. Co jsou plavky? Nejsou plavky. Tady máme bodyguarda. Pavčíka. A co my půjdeme dělat? My půjdeme... Wow. Opalovat se bez plavek. To je úplně skvělý. Že se můžou opalovat takhle. A zkusíme postavit něco spáječný. On fakt běží do vody. No ne. Oh my god. Tohle je super. A já to asi půjdu restartovat a udělám si nový ten master controller, jestli mi to ještě jednou vyběhne. Pročesávat pláž kvůli muštým, pročesávat pláž kvůli odpadkům, pročesávat pláž kvůli muštým. A samozřejmě budeme chtít vidět, jak plave Ariel, protože přece jenom je mořská pana. No nevím, jak se opálí teda. Hayley. Oči Sulany. Našla oči Sulany. What the fuck is this? Zácnost běžná. Nevím, asi našla nějakou mušli. A můžeme splývat na zádech, plavit se sem. To boží, že tady plavou i ty ostatní simíci. Plavit se sem. Plavat. Máme tu loď, tak já bych ji chtěla docela umístit do světa. Oh my god. Tři noci k dispozici, když je objekt umístěn na vodě, kde se dá plavat. No teď to mám. Proč nemůžeme dát dál? Tady je taky mořská pana. Tak to nevím teda. Možná, že budeme muset plavat nějaký víc hloubce. Ha, už. Projď se. Takže jo, dáme mu to. A ta mořská pana plave fakt hezky. Oh, začíná být spálená. OK. Takže ne. A půjde relaxovat. A my už se plavíme. A mě zajímalo, do jaký hloubky pojedem. A svoje nadovednost atletika, OK. A můžeme udělat ten... Postavit hodně soch z písku, OK. Ta loďka je úplně božská. Tak já to jdu restartovat. Tak, stejně to dělá problém, nicméně mám nejnovější verzi. MC Commandru, nebo jak se to jmenuje. A pojďme se podívat
jak ona bude stavět. A Hailey, to už si to nebude vegetit. Máme tady někde toaletu? Jo. Použij toaletu. Oh, look at them! Oh! Oh, jejda. Kvůli mušlím, kvůli odpadkům budeme pročesávat. Doufám, že za to něco dostaneme. A oh, tady se plaví dvě lodi dokonce. Ty vole, srazej se! Srazili se! Já jsem to viděla, no není to moc dobře udělaný. Ale budiš. Zábavu mu to přidává. A tak, mu to odškrtnem. Prý se mořským pany nemůžou potápět, což mě docela jako zamrzelo. Takže se bude potápět von. Já to potřebuji dát do inventáře. Ta loď stála prachy. To mi neříkejte. Loď si do inventáře. Šnorchlovat budeš, když teda nemůžou mořský pany. A hodíme se na Ariel. Co to postavila? O, žraloka, ne! A je tam trpaslík vevnitř. Fuj! OK. Budeme pronásledovat hejno. Já jsem to říkala, že bude opálená blbě. Ne. Oh. Tak pojďte se bavit, holky. To ne. Oh my gosh. Podívej se, jak jsem se popálila. To je strašný. Jo no, jsem se nepopalovala v plavkách. A v žabky mám. What the fuck? To vypadá příšerně. No jo, já jsem to říkala. Tak nechutné využití veřejných záchodků. Něco se mě dotklo pro česávání pláže. What the fuck? By chtělo zajít do nějakého báru. Holky se budou bavit. Jak vypadá šnorchling? Když nešnorchluješ. Ne, společně šnorchovat ne. Šnorchlovat. Ona fakt nemůže šnorchlovat. To je blbý. Zas mi to laguje. Doufám, že nebudete mít posunutý zvuk. Už se mi to podlaglo. Tak, a já se podívám, jak teda plave ona. Ještě půjde teda na záchůdky. Použij toaletu. A půjde plavat sem. A nevím, co mořský pany mají za zvláštní interakce. A já se podívám na ně, jak šnorchluje. Jo, vypadá to dobře. Škoda, že už tady není ta dovednost toho potápění, no. Jakože je, ale nemůže se potápět do hloubky jako v desné strojce. A stavět sochu z písku. Oh, wow. Super. Kam plaveš? To nejseš ty? Sakra, všichni tady mají stejný účesy. A nebo jsi to byl ty? Ne, nebyl. A, takže ty si dojdeš taky na záchod a pak bychom se mohli zkusit podívat po nějakém baru.
A podíváme se pak na zaměstnání, protože ty určitě potřebujeme. Oh my god, to opálení je příšerný. Já jsem to čekala, no. Wow, želvička. Oh, to je roztomilá, tak to bych neudělala ani omylem. Ani tohle bych nevytvořila. Jak chci to? Delfína. Ona se s ní fakt povídá. A nevadí, že jsem velká ryba? Tak kde by mohl být ten delfín? Tady je nějaká velká ryba. A je to poměrně jako velký tady na té pláži. Vidíte se, kam až se můžou plavit. Co to je? Zkontrolovat vrš. Se brodí v té vodě, ne? Tato vrš je nachystaná, ale ještě do ní nechytili žádné ryby. Ještě se do ní nechytily žádné ryby. Mrkněte později. A potřeby. Ona tady má i zvláštní ikonku na ty potřeby. Takže pojedeme asi něco uvařit domů, bych řekla. A pak bychom mohli jít na ten drink. To asi bude tady, ne? Admirálský vrak. A tady je píseční bar, ok. Takže oni pojedou domů. Jsme dom. A já nevím, kdo bude chtít vařit. Zkusíme, že by vařila Hailey. Já vždycky prostě na to vaření jakoby dávám. Zeleninové knedlíky. Já udělám zahradní salát. A ona jí ryby? Mě by zajímalo, jestli jí ryby. Ona se řízla. Tak co ty máš za nějaký zvláštní schopnosti? Vypadá to, že nic. Poznat dáme? Nalíješ to tam nějak dlouho? Tak šup šup, ty spálenko. Já jsem dávala ale v plavkách, aby se to upálilo. Ne, nežďourej se v tom uchu, fuj, Tak ten salát asi nebude moc dobrý. Oh my god. Ona má furt na obličeji ty kamínky. Tak pojď tak jíst. Ne, nechceme návštěvu. Jak jim úplně zářej ty vlasy, ne? Prostě nesednete ke stolu. Proč, proč, proč? Super. Takže najedeno tady asi. A já doufám, že oni mají spolu už dobrý vztah. Ještě bychom mohli trošku ho vylepšit. A ty půjdeš čůrat. A jaká je to kvalita? Obyčejná. A někdo mi říkal, že tam viděl nový tetování, tak já jsem ho asi přehlídla. Ale nemusím ukazovat taky všechno, že jo? Vzali jsme si ten... Ne, nevzali jsme si tu... Sakra, goddammit. Tak doufám, že tam zůstane. Ona teda uklidně, to je hodná. A my se podíváme teda po práci.
Já bych chtěla, aby on dělal plavčíka, ale nevím prostě, jestli to jde. To mi tady ukazuje jako nový, což prostě nový nejsou. Kritik. Ochranář. Viděli jste všechny existující dokumenty o přírodě a moc dobře víte, v jakém nebezpečí je naše planeta. Počínaje vzděláváním veřejnosti a všemožnými expedicemi. Konče. Chcete se zasadit o opravdovou změnu. Změna se nestane za jedinou noc, pokud však vytrváte ve svém úsilí, může díky vaší píli ekosystém jen vzkvétat. Kariérní odvětví je environmentální manažer a mořský biolog. Ok, tak to budeme pro ně chtít. Kde teď pracuje jako nadšenec do přírody? Vyhledávat informace? No, ale my nemáme počítač, jo? Nevím, jestli tady je někde nějaká knihovna. Je tam holky, aby se spolu bavili. Mě zajímalo, kde jí to opálení zmizí. Tak, už máme před sebou hodně. No a počkáme až do kecaj. Ty se mezi tím půjdeš vysprchovat. O, naháč! Naháč! Svinka Haley Thompson identifikovala rybu zlatá rybka. A to bychom si pak taky mohli koupit jako rybičku. Myslím si, že do toho malého akvárka. Nevím, kde teda ho najdu. Protože už tam toho mám tolik. Tak se pojď chvilku koukat na televizi, než dožvaněj. Myslím, že knihovna tady v tomhle nebude. Píči, píči. Já myslím si, že mají dobrý vztah na to, aby spolu mohli... někdo vedle mě prásknul. Aby mohli... vedle sebe spát. Doufám. Tak se, kdyby vedle sebe spát, jako by měli, když by neměli dobrý vztah, ne? Máme tady knihovnu, takže zkusíme jet do vrubový zátoky. A knihovna je tady. Já teda nevím, jestli tam jsou počítače, ale doufám, že budou. Jsou. Takže jsme cestovali docela poměrně daleko. Vyhledávat informace o ochranářství. A už se mu taky chce spát. Tady nikdo není prostě. Taková opuštěná, no tak ještě aby jo, ve 21.20. A jsme na dovednost logika. OK. Směna za 10 hodin. Zpívající, hnedka na začátku mu dali dovolenou, což je úplně paráda. A za co jsme dostali 56? Za to, že jsme to splnili. Super. Takže půjdeme tady na toaletu. Tady je koutek pro děti, což paráda, vypadá to tady hezky. A půjdeme domů. Jsme dom. Holky ještě krafaj. Jak to, že ona má furt jakoby energii? Z čeho ona získává energii? Osprchovat se? Hydratace. Ona má jako hydrataci. No. On je už nesvůj, protože fakt se mu chce spát, takže jdeme se s ním lehnout. Ty máš ještě trošku hlad, tak si běž vzít zbytky. Jak se sprchuje v těch oblečkách. No a taky se půjde asi najíst.
a půjde koukat na telku. A Hayley nám teda vaří, dobře. Použijem a půjde spát. O, já chci, aby už nebyla opálená, ona nemá ani tu náladovku. That's fucked up. No, bůh ví, v čem jsem dala, aby šla spát, jako. Tohle vytřeme. A ona má docela dost energie, takže by se mohla jít ještě zaplavat. Zkusíme někam jinam. Já nevím, jestli můžou sapírové břichy, pláž zlatý Simoleon, tak zkusíme sem. Mě by zajímalo, jak se staví ty baráky na těch kůlech, to si myslím, že pro mě by byl nadlidský úkol, jakoby něco... wow, zapálíme. Olala, snít barvu ohně, tmavou modrá zelená. OK. Ohnivý tanec. Zkusíme ohnivý tanec. A docela jí to jde. Ježiš, to je nádherný, jakože wow. Vypadá to úplně bojsky. A co skilluje? Tanec. Jsme najdou jedno stanec na cestě za slávou. Růžová, ok. Jdeme se proplavat. Zpívat na zádech dáme. Ok, podíváme se na tím mořskou panu. Jak se tam... O, to je boží. Tak ji vyfotíme. Ok. Vypadá úplně božsky, jakože je úplně nádherná, jsem na ní pyšná. Tak ji necháme tady plavčit to bříško, jak má cute. Pak bychom mohli se podívat na toho delfína. A nebo bychom mohli na skutru jet. Ona furt splývá. Wow, look at this. Oh my gosh, tak krásný svět. Tak můžeme se jako projet. Oh, přivolat azurového delfína, ok. Na krmě delfína. Požádáme ho o trik. Ne. Saga Borba. In a fez top. Saga. Shanawi. Je to strašidelný, kdyby takhle byl realistický ten žralok, tak asi nevím. Oh my god. Smoota Morafej. Shipatini, ja? But this is only quick. Oh, máme s ním nějaký ten? Jo, máme s ním. Požádat o trik tancovat.
Chul Kanfui and Nurse Akita. Máme s ním dobrý vztah. Super. Jakože je úžasný. OK, tak to je fakt nádhera. Ještě dáme jednou hladit. Stojí, já se je vyfotím. OK. A asi pojedeme domů, že už bych se šla trošku vyspat. Tak to odškrtnem. Svítá. Otíká domů. Docela daleko. Jsme dom. Tak, ona potřebuje na záchod. Ty je vzhůru, Hailey. Ještě běž dospat. A ty děláš co? Koukaj se na televizi. A máš hlad? Půjdeme... Já nevím, asi dáme tohle. Půjdeme s ním do práce. Nebo ne, asi. Já nevím. A... Pojď si lehnout na chvíli ještě. Už ovalaj. A holky můžou spát spolu v posteli, což je úplně super. Bude vyrážit do práce, tak to jsme asi měli zmáčknout to druhý. Problém s Kládou. Dobrovolník, který se s Simíkem byli spolupracuje, zavolal, že našel strom spadlý na důležité stezce. Nejspíš je dost malý, takže Lano a Páka by ho dostali z cesty. Ale přesto se o tom chce poradit. Měl by se dobrovolník pokusit odstranit Kládu sám, nebo a má zavolat profesionálně, aby se o to postarali. Zavolat lesníky. Místní lesníci dorazili ještě ten den a zbavili se Klády motorovkou. Po práci dokonce nabídli, že dřevo zadarmo odvezou do místní truhlárny. Vylepšení výkonu malé, OK. Tak jo, já si myslím, že tady tohle tu část tady bychom mohli ukončit. Doufám, že se vám líbila. Jestli jo, tak vydejte palce nahoru nebo s nimi přidejte do odběru, jestli mě ještě nemáte. Mějte se úžasně, krásně, nejkrásně, hrajte si Míka a příště se. Ahoj, Freaks! Ahoj, ahoj, ahoj!